Začínala jako mladinka herečka, zazářila v troškově pohádce Čertová nevěsta a dnes je kromě mnoha dalších úspěšných seriálů a filmů můžeme vidět ve velmi sledovaném seriálu Sedm schodů k moci. Pochází ze Slovácka a jejich rodinné pekařství dlouho dodávalo legendární dobroty třeba i do Vatikánu. Doma má úspěšného scénáristu a producenta a brzo se stane dvojnásobnou maminkou. Hostem Face to Face je herečka Eva Podzimková, dříve Josefíková. Evo, krásný den. Dobrý den, René, děkuji velice za pozvání a za hezký úvod. Děkuji, my jsme rádi, že jste přišla, vím, že toho máte privela a ještě do toho máte tady v bříšku další miminko, tak prozradíme, kdy přijde na svět. Ano, tak pokud všechno půjde dobře, tak by mělo přijít na svět během května, takže se těšíme a Uvidíme. Je to pro takhle obsazovanou herečku velký záhul, protože máte doma téměř tříletou dcerku a teď přijde další, tak dá se to zvládat nebo si dáte pauzu? Já počítám s nějakou větší pauzou rodinou, mm. protože určitě jednoduché počty to jsou dvě děti je víc než jedno dítě <laughs> a já jsem byla trošku střelec při té první mateřské nebo takzvané mateřské dovolené takže uh, jsem si říkala, že se všechno zvládne, a ono se všechno zvládlo, ale je třeba určitě trošku více klidu a trošku více prostoru pro tu rodinu. Tak. Hmm. Těšíte se? Těším se velice I na těším to vstávání se. a. Ano, těším se velice. Já teď právě v poslední době si vždycky zaseknu na nějakých starých fotkách nebo videích z doby, kdy Lote byla malé Miminko a uh, už se strašně těším na to, hmm. na, na to období. No. A uh, malá uh, dcerka se taky těší na sourozence. No, jestli můžu být její tiskový mluvčí, ano. tak si mám dojem, že se těší, i to jako říká. <laughs> takže takže uh, snad všechno bude zalité sluncem, no. <laughs> bude pomáhat a tak. Uh, já myslím, že ano, už, hmm. už trénujeme s panenkami a podobně a, a, a naše dcera je velmi společenská a přátelská, takže předpokládáme, že, to, že tady ty své kladné vlastnosti obrátí i vůči, vůči své. Tak má být pokom, že jo. Ano, svému svému ano. sourozenci. A říkali jste si, s manželem, že to je jako dva a dost, a nebo třeba když mám budá, tak se nebrání i rozšiřování. No, de, de, pán Bůh, tady tak takhle, člověk míní, pán Bůh mění, samozřejmě vždycky, nikdy si nemůžeme nic stoprocentně naplánovat, ale my jsme oba dva s manželem z, z rodin, kde byli dva sourozenci, mm -hmm. jeden na jednoho, takže vlastně to je taková nějaká naše představa o tom, že by to mohlo být kompletní, ale tak uvidíme samozřejmě. Nestajevičko, no. mm. když jste začínala jako Josefíková, pak jste se teda vdala, stala jste se podzimkovou. Nebála jste se, že to jméno vám malinko v vozovkách vezme tu popularitu? Přiznám se, že ne. Nebála, že pro mě byla pri, priorita, nebo pro mě bylo prioritní ukázat příslušnost k té rodině, a, než, než vlastně udržet si nějaký statut na základě nějakého starého příjmení. Takže mě, já jsem byla ráda, že se že tvoříme rodinu, že se všichni jmenujeme stejně, že, že se jmenuju stejně jako moje dítě. Takže, takže to bylo pro mě zásadní a věřila jsem, že uh, lidi uh, si zvyknou a že i kdybych byla taková ta, taková ta herečka z pohádky, takže to vlastně stačí, jakože. Uh, že stejně, stejně mám pocit, že ne všichni, ne všichni diváci mají o totální přehled o všech jménech a příjmeních, ale že většinou, když přijdou za mnou, tak řeknou, já vás od někud znám, já vás od někud znám možná z televize, že vy jste hrála v těch pohádkách. Takže takhle to, takhle to spíš probíhá, mm -hmm. takže jsem opravdu nebyla moc fixovaná na to své příjmení. Vy pocházíte z Vlčnova, ze Slovácka, ale vůbec žádný přízvuk tam nevnímám. Je to hmm. uh, už odnaučené, nebo jste ho ani nikdy neměla? No, já myslím, že je to odnaučené, že já, když jsem přišla do Prahy, právě z toho Vlčnova a Uherského hradiště, hmm. my jsme se v půlce mého dětství přestěhovali, takže já vždycky se snažím uvádět obě dvě uh, ta místa, uh, ale... Když jsem přišla do Prahy, tak jsem spolužáky na dabu měla samé pražáky. Aha, a ti mi to dávali sežrat. Opravdu jsem tam trpěla neskutečnou šikanou. Ne, samozřejmě, že, že s velkými úvozovkami a s velkou nadsázkou, ale dávali mi to sežrat takovým způsobem, že jsem se vlastně naučila naučila přehazovat nebo přeskakovat mezi těmi nářečími nebo mezi Praštinou a Moravštinou přímo na té jedničce nebo ve vlaku a že vlastně opravdu je to závislé na tom, a tak to fakt máte, kde že se zrovna nachází. Tak, tak, tak mluvíte? Ano, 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 Většinou to má ještě tak třeba jednodenní přesah Aha. nebo když jsem rozčilená, tak mi tam nějaký moravismus takzvaně vletí, <laughs> ale, ale, většinou se snažím to přizpůsobit a, a i se snažím to udržet v nějaké takové té hmm, jak to říct, no? Spisovné češtině. Abych zase, abych zase v té Praze nebála, jak to úplně. Zase. To není <laughs> hezký, tak no, přesně. No, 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 no. Abych si nahrála na tu Pražičku, kterou nejsem. No. Je nějaký takový ten moravismus, který máte ráda z toho Slovácka? Nějaký výraz nebo něco, co si zachováváte, co ji používáte? Něco, co my Češi třeba neznáme? Co domácí, No, domácího. teď jste mě zaskočil, určitě ano. Určitě ano. Třeba jako nadávku, klidně. Nadávku. Ty si myslím, že jsou univerzální po celé České republice, ale hodně to je takové to známé: okurka, okurek, hadr, hadra, dort, dorta, jo, a to je takové to věci, tak to možná občas automaticky použiju, ale říkám, no jinak se snažím když jsem takhle s vámi nebo, nebo na nějakém jiném rozhovoru, tak se snažím o trošku kultivovanou řeč. ale stejně mě to většinou moc nejde, protože neumím být stručná a hrozně se zasekávám, takže se omlouvám divákům. Mě zaujala věc, že maminka 25 let učila v mateřské školce, mm -hmm. ale kromě toho byla, vy, nebo je vlastně, ale už to nedělá, tak vyhlášená pekařka, cukrářka. A že vaše rodinné pekařství dodávalo ty věci do Vatikánu, do Evropského parlamentu, do prezidentské kanceláře. Takže který papež si pochutnával na vašich dolečkách? <laughs> <tud> uh, tuším, že to byl ještě, pokud se v tom Vatikánu dostali k, k papeži, takže to byl, tuším, ještě Jan Pavel II. Uh -huh. A to bylo právě za éry uh, ve, ve, pekařství mojí babičky. Moje Babička. maminka uh -huh. převzala tradici, takže to, uh -huh. to je opravdu od, od 90. roku rodina a pekárna, která kterou maminka převzala a úspěšně vedla a potom, potom právě dodávala i do jiných takzvaně jako důležitých a honosných míst a, a s úspěchem i po celém regionu. Takže Jak se to stalo, že takhle ochutná někdo uh, vlčnovský v doleček nebo něco a dostane se to až do Vatikánu? Máte to povědomí, jak, jak, se, jak se poštěstí vlastně, že... No tak určitě, určitě funguje nějaká šeptanda, tehdy v těch 90. letech nebyl žádný marketing, ano. ani žádný Instagram. To byl nejlepší takže, marketing, byla šeptanda. Ano. takže to byla určitě šeptanda a když, když, to někde někdo ochutnal, tak většinou, většinou zatoužil potom uh, si, si, dát též a objednat si třeba na svoji akci taky. To třeba, být, no. Uh, já jsem uh, svým spolužákům Karlovi a Nikol Heřmánkovým jsem mm -hmm. dávala právě jako svatební dar, jsem e, jim dávala několik krabic tady těch v dolečku k jejich svatbě, takže takže e... Tak, no. To museli být hodně vyhlášený v dolečky, když i ta sněmovna Evropský parlament Vatikán si na něch pochutnávali. To jako není samo sebou udělat takhle dobrý, kvalitní. Takže ta receptura se dědí z generace na generaci? Rozhodně. Hmm. A ta receptura je vlčnovská. Hmm. To, je, to je místní specialita. Hmm. Stejně jak jsou nebo podobně, jak jsou třeba valašské frgály, mm. tak jsou vlčnovské dolečky, Takže v, ve Vlčnově je stále několik pekarství, které fungují a um, základ je... Základ je ta tradi tradiční receptura, dobré suroviny a potom nějaká láska, se kterou to řemeslo člověk, člověk vytváří. No. Je to asi znát, co, když je to fakt děláno s láskou, s úctou k tomu řemeslu, než když to někde vypadne nějaký stroj. A... No, no, pochopitelně. Já myslím, že to je ta největší přidaná hodnota, že že nejenom maminka sama, ale taky, taky měla. <hým> spousty pracovnic právě, takže jim taky patří veliký dík a ty by se neměly zapomínat. <laughs> Vy sama užitíte na sladkém, pochutnáváte si, nebo tak jako s rezervou? Já si dopřávám. Ne, že bych byla úplný vysavač <laughs> sladkostí, ale když mám chuť a když si... Tak si řeknu, že tělo si takzvaně žádá. A já právě uh, po rodičích mám uh, do, takzvaně dobrý metabolismus, takže ano. takže si, si to, jako vím, že je to luxus uh, si, si tohle dovolit, ale já, já můžu, takže si úplně neodpírám. Váš vlastně první film byl Piko, že jo? Ano. A pak přišla ta pohádka, který když Čertom jsme vás nevíc. na to natáčení viděli všichni, tak jsme si říkali, to je ale hezký objev. <laughs> to jako se povedlo Zinkovi troškovi. <laughs> Uh, hodně let uplynulo, tuším, že 13 let od Čertovy Věsty. Nebo 14 už Natáčela se v roce 2010, takže, takže to bude 14, 14 let. let. Mm -hmm. Změnila se Eva Jozefíková, Alias Eva Podzimková hodně i v té profesní, i v té osobní stránce nějak? Určitě. <hým> Určitě. Myslím, že to není žádné překvapení, hmm. že prostě jenom vyrostla. Dozrála. <laughs> ne, ne, nevím, nevím do, nevím do jaké míry dozrála a zmoudřela, ale prostě jenom vyrostla, stala se matkou, přestala být studentkou, přece jenom uběhlo nějakých těch 14-15 let. Hmm. Takže, takže sama si uvědomuju, že se nacházím trošku jako v jiné, v jiné životní etapě a situaci. A bylo by asi trošku zvláštní, kdyby to, kdyby to bylo stále stejné. No, Říkají to někdy, někteří třeba zamrznou. No jasně, ale, ale já jsem ráda, že, že tak nějak se mi podařilo proplout uh, snad uh, nějak dobře, zdravě až jsem. Až vám třeba. Vzpomínáte na to natáčení ráda? Nejenom na Zdenka trošku, ale vůbec na tu atmosféru, na tu pohádku jako takovou. Velice, tak to byl... Princezna Štěpánka. To byl první veliký zážitek, první, první větší setkání s natáčením, jak už jste sám zmínil, tak Piko bylo první a tam jsem strávila asi dva nebo tři dny. Tady najednou jsme měli s Vaškem Šandou první oba dva, první velkou příležitost a navíc se natáčelo i na Moravě, vlastně kousek od mého bydliště, kde jsem to znala. A, a, a no, prostě byl to veliký zážitek. A v Jižních Čechách. Ano, a v Jižních Čechách. A, a se štábem jsme prostě trávili i t, ten čas mezi natáčením a bylo to prostě takové. Užívali jsme si to se vším všudy. Vy oba s Vaškem jste ušli velký kus cesty a dneska jste, dá se říct, bez nadsázky, prestižními herci, protože i on hraje v městských divadlech pražských je obsazován do zajímavých rolí. Vy Evo taky. Je to, je to, fakt jako velká, velká práce. Není to samo sebou, jak si někteří myslí. Já se ještě vrátím k té pohádce. Proč jste byla předabována? To se málo ví. No, to, se, to je hlavně otázka na pana Trošku. Aha, ten, by studenka, určitě, ten, by vám to určitě, ten by vám to určitě věděl všechno tak, jak to bylo, ale vlastně nám bylo řečeno právě, že kvůli těm moravismům, Aha. právě, že kvůli tomu, že... Uh, evidentně pan režisér měl jinou představu o těch mm. hlasech, že, mm. že, že hledal typ, který, který našel a potom už to chtěl ještě dotvořit úplně ke své stoprocentní uh, do své představy a ke stoprocentní dokonalosti. Bylo vám Takže to líto? Bylo nám to, bylo, líto. Bylo. Bylo nám to mm. líto. Ale myslím si, že tady to jsou situace, které vlastně člověka může už vždycky jenom posunout dál. Mm. Celá řada významných herců, kteří už třeba nežijí, kteří byli předebováni, ne proto, že by třeba měli moravizmy, ale že zrovna v tu chvíli byli nemocní nebo neměli čas na ten posynchron, tak ano, se našel někdo jistě, jiný, když to byly různé seriály. Rozhodně to není výjimka. Hmm. Jak vnímá vaše uh, rodina moravská to, uh, jak jste se vyšvihla jako herečka? No, to se taky musíte zeptat jich. Já doufám, to, že? já doufám, že to vnímají hmm. dobře, nebo mám rozhodně pěkné, pěkné ohlasy. Zatím moje pověst žádným velkým skandálem netrpí, Víte takže, takže uh, si myslím, že snad můžou být spokojení a musím říct, že i mi dávají najevo podporu a, a radost z té mé práce, kterou potom mají oni. Je to Evičko? velký skok od té krásné naivní princezny Štěpánky až po tu roli, kterou jste teď vlastně zazářila, která byla inspirována tou nechválně proslovou na Naděvou Nečasovou trochu. Je to takový jako i pro vás vnitřní boj srovnat se s tím, jakou roli hraju? A šla jste do toho hned na první dobrou, nebo jste přemýšlela, jestli vůbec tuhle roli vzít? Pro mě to nebyl vnitřní boj, já vlastně jenom <kým> Trošku, trošku na to dbáme, že uh, ta postava je inspirovaná několik, několika zdrojí, mm, mm, z několika mm. zdrojů a zároveň uh, je to uh, postava takzvaně fiktivního scénáře, kde ne, ne, nejsme autobiografičtí, mm. neděláme dokudrama nebo, nebo polodokument. Takže zase, abychom byli fér mm -hmm. <laughs> vůči zmiňovaným, ale samozřejmě, že nějaká inspirace tam je. A já jsem byla nadšená, já jsem, já jsem, já jsem neměla problém s tím, že bych měla hrát negativní roli, nebo takzvaně mm -hmm. zdající se negativní. A já jsem byla naopak ráda, že, že někdo zariskoval. Mm -hmm. Seděl na nejistotu a svěřil mi roli, kterou mi do té doby vlastně nikdo moc nesvěřil. A nebo když ano, nebo já jsem hrála takové, řekněme, rozpichářky hodně na divadle, a nebo potom ještě vlastně můžu zmínit uh, film Vejška, kde taky ano. jsem byla taková, uh, jak to říct, taková ambivalentní. <laughs> Takže, takže já jsem byla jenom ráda. Vzhledem k tomu, že scénář byl nad, nadmíru kvalitní, chytlavý, že já jsem se od něj nemohla sama odtrhnout, mm -hmm. takže jsem opravdu moc neuvažovala nad tím, že bych to že bych řekla děkuji na shledanou. Samozřejmě před tím přijetím té role tak předtím jsme absolvovali několik diskuzí doma, jestli to zvládneme, Právno měla si malé miminko, vlastně tak nakonec jsme došli k tomu, že to zvládneme, takže, takže jsem s radostí tu roli přijala. A pochopitelně potom při třeba četbě dalších dílů nebo tak, tak jsem jako zauž zauvažovala nad tím, že mm, přece jenom to lidem, kteří uh, mohly sloužit jako nějaká inspirace, ne, nemůže bý, nemusí být e, příjemné. Nebo třeba jejich rodinným příslušníkům, kteří se o to vůbec jako nezapřičinili, mm. o tu pozornost. E, takže to jsem v sobě řešila, ale vzhledem k tomu, že my v tom seriálu nevykreslujeme nikoho právě přesně, ne, nikoho nepojmenováváme mm. a nikoho nevykreslujeme v horším světle, než třeba jako byl, nebo co se rodinných příslušníků týče a tak, vlastně neotíráme se o, o, o nikoho, hmm. tak, uh, jsem, tak jsem do toho šla. Jste hezky řekla, že je to uh, možná inspirováno a není to žádné dokudrama a tak dále. Uh, my všichni víme, že ta realita, bohužel je možná ještě horší, a že vy jenom s tím týmem celým, nejenom vy, ukazujete, jak to v té české politice, v těch, na těch schodech té moci chodí a může chodit. Vy sama jako člověk, jako Eva Podzimková, jste z toho zklamaná, že ta politika, ať je to jakákoliv strana, to je jedno, ale vlastně není ta čistá nebo čistší, ale že je tam něco za něco, že tam je i něco za postel a že se tam můžou stát tak neuvěřitelné věci, jako třeba v těchto příbězích. Mm -hmm. že jste ztratila i ty ideály o té, o té vůbec politice jako takové napříč? Um, jak to pojmout? Mně se na tom scénáři taky strašně líbilo to, že ať už je to lobista Šíma, nebo jiná postava, nebo třeba novinář Krčka, mm -hmm. že tam vlastně pojmenovávají nějaké obecné mechanizmy, mm -hmm. které, v té, které v té politice, a nejenom v politice, mm -hmm. ale třeba ve vysokém biznisu, nebo i v show mm -hmm. tak Medička prostě, které fungují, které mm -hmm. se používají, takové to, že vystřelíte po, o někom pomluvu, která není ověřená, ale než se to stihne ověřit, tak už ten člověk na něm ulpěla nějaká špína a už, už s tím musí nějakým způsobem fungovat a už musí třeba odválu. Jo? Nebo tady ty vlastně mechanizmy, které můžou fungovat, tak to, to se mně na tom líbilo, že, že je to tam konkrétně pojmenováno a vlastně převedeno takhle jako v tom našem seriálu jako příklad. Zároveň, když jsem si, já jsem narazila na nějakou diskuzi, internetovou, kterou se si teda pročetla. A věnovala jsem tomu ten čas. A mrzelo mě, anebo takhle, mrzelo by mě, kdyby z našeho seriálu měli diváci pocit, že celá politika je zmar, že tam neexistuje dobrého člověka hmm. a že, že uh, si nad tím člověk musí jenom takzvaně odplivnout a že, že, že všechno je jako špatně. Já bych nerada, uh, nerada přistoupila na to, že všechno je špatně. Já věřím v to, že tak, jak jsou uh, v jakémkoliv. V odvětví hmm. lidé, takzvaně teda prospěchářští, a, a hm, teď nevím, jak to říct slušně, napadá mě jenom ten sprostý moravismus, mm -hmm. ale necháme to u těch a prospěchářských. Drzí, ale... a, tak stejně tak jsou v každém odvětví lidi, kteří do toho vstoupili s čistými úmysly a snaží se je udržet. To, že jsou nutné v politice nějaké kompromisy, na tom ta politika je založená na kompromisech, na diplomaci, diplomatickém jednání a tak. Bohužel, se musí nějak ustupovat, to, že někdo má. Uh, <hým> proklamuje silná hesla a potom je musí trošku stáhnout. To s tím se jako nedá nic dělat, ale uh, takže já bych nerada, aby, aby diváci uh, na diváky padla nějaká chandra nebo nějaký absolutní zmar toho, že to nemá smysl a že, že náš stát se, se řítí do záhuby. Ale samozřejmě, že uh, ne všechno, ne všechno je vždycky pozitivní a v, každé, v každém odvětví se najdou lidé, kteří, kteří řeší uh, situace ve svůj, ve svůj vlastní prospěch anebo bokem, záludně, hmm. m, křivě. Mě uh, právě zaujalo, že vy jste tady to teď hezky pojmenovala, ale vy jste tím seriálem v podstatě asi. Hezky ukázali nejenom tu českou politickou scénu, ale ono to lze implementovat na jakýkoliv stát. A jenom to možná ukazuje některým lidem, co všechno je možné. A samozřejmě, pokud je tam někdo, kdo to myslí čistě, tak se může stát, že je nějakým způsobem nějakými okolnostmi donucen k něčemu. Ale spíš, pokud někdo má nějakou chandru, tak by si ji měli před tím seriálem. No samozřejmě, že sami, jsi... ano. sami lidi, kteří byli ve výkonné vysoké politice nebo nižších stupních, tak kolikrát odcházejí z hrzení nebo zoufání právě z toho, že chtěli do toho jít čistě a mm. nepovedlo se to. Nicméně ukazujete velmi krásně to prostředí, ale vy jste nemohli logicky točit v těch reálních prostředích. Tak kde se třeba, kde třeba vznikaly ty nejdůležitější scény, abychom prozradili ten klam toho filmu? Mm -hmm. Tak uh, tuším, že si, si to dobře pamatuju, protože už jsme natáčeli před dvěmi lety. Mm. Uh, tuším, že uh, areál uh, kantýny a, a, a podobně jsme točili na Masarykově koleji v Dejvících. Mm -hmm. um, exteriéry <coughs> exteriéry jsme točili u Tršova domu. Mm -hmm. A potom vlastně většinu času jsme se pohybovali na Praze 6 i nějaké přejiždění autem a, a můj byt, nebo teda byt Aničky Malé byl na Praze 6 a podobně. Ale, no a vlastně úplný rozjezd, to znamená kancelář ministra, kanceláře, tak ty jsme točili, on ještě nebyl ministr, takže kance, ne, ano, kancelář ministra, ministra Vychra, který ještě nebyl premiér, ale jenom ministr, tak ty jsme točili v Lidovém domě tady kousek mm -hmm. u... Já nevím, si nádraží, ještě... nádraží, že Ano, Já nevím, jestli ještě fungují, nebo jestli se stejně jmenují, ale tehdy dělá v v tom slavném <laughs> ano, neslavném ano, lidovém domě. To je pro diváky zajímavost, kde prostě vznikají takové e, věci, protože logicky i z bezpečnostních důvodů se moc nedá točit ve sněmovně a v podobných prostorách. Což asi každý pochopí bez ohledu na situace, které se v, v tom ději ukazují. Co Jiří Vyhorálek, Pavel Batěk a další kolegové, jak se spolupracovalo, jak Oni vás vnímali, jak vy je, protože oni jsou taky už zkušení herci. No a to se musíte zeptat kluků, to já nevím, ale mě se s nima spolupracovalo báječně, protože měli jsme uh, na, na, na poměry uh, natáčení České, uh, české komerční mm -hmm. televize jsme vlastně měli tak jako střední čas, ale mm -hmm. zároveň zároveň jsme... Um, jako ty podmínky byly takové uh, rychlejší nebo náročnější, takže jsme se, takže jsme se všichni jako drželi, <laughs> aby, jsme to, aby jsme, to zvládli a snažili jsme se navzájem podporovat a, a hrálo se mi jako s nimi skvěle, když to co, to co, dostáváte, tak to pak můžete dávat hmm. v, tom, v, tom, v, tom, hereckém vztahu nebo před kamerou i na jevišti. Takže když, když dostanete když před vámi stojí plnokrevná postava, které věříte jako Eva i jako ta postava, kterou hrajete, tak je to vlastně báječný. Mm -hmm. Vy máte doma úžasného chlapa podle všeho, ale hlavně je to Matěj Podzimek, velmi známý scenárista, producent který teď stojí mimochodem za velmi úspěšným seriálem Smysl pro tumor, který nám skončil a vy jste šli seriálově proti sobě. Ano. Tak tam byl ten rodinný střed, nebo jste si drželi pěsti i s tou sledovaností. Jak to bylo? Ne, drželi jsme si pěsti i s tou sledovaností. Právě myslím, že jsem i dávala nějaký příspěvek na sociální sítě, že jako klan Podzimku děkuje za, za diváckou přízeň. A vzhledem k tomu, že ty, ty no, projekty doma samozřejmě prožíváme společně, tak, tak jsme měli ohromnou radost. A, a na nějaké soupeření tam ne, nebyl prostor a ani, ani vlastně vůle, protože ty, ty, ty naše. Ty naše seriály jsou tak odlišné žánrově i i charakterem té televize, na které se vysílají a podobně. To, že Smysl pro tumor začínal asi o měsíc nebo o pár týdnů dříve než náš, o tři týdny, o dva týdny, než náš seriál, takže už si vybudoval nějakou diváckou základnu. Vlastně každý ten seriál, který začne po začátku nějakého jiného, tak to má vždycky složitější. Ale my jsme, my jsme opravdu oba dva upřímně šťastní za to, že, že ty, ty seriály mají takové ohlasy a že uh, já konkrétně, nebo oba jsme šťastní uh, a vděční za to, že třeba ke, ke smyslu pro tumor se přidala veliká osvětová kampaň, FAK Cancer, organizace a, a tolik akcí a tolik, tolik opravdu takzvaně doprovodného programu, hmm. ale který má smysl, že kolik jich vzniklo, tak tak z toho já, já sám. A já sám z toho, že ačkoliv třeba nebyla úplná, nebo nebylo přesvědčení o tom, že se lidé budou chtít dívat na seriál o rakovině, a dokážu si představit, že asi nebylo, nemuselo být ani velké přesvědčení o tom, že se lidé budou chtít dívat na seriál o, politickém o politice, zákulisí. politickém hmm. zákulisí, a právě tady ty sásky na nejistotu a to nepodceňování diváka, a naopak vlastně uh, nabídka něčeho, něčeho jiného a něčeho, něčeho třeba s nějakým přesahem, tak uh, to si myslím, že jako že to je správně, že, že, že tomu, tomu, držím palce. No. Právě jsem chtěl říct, že televize občas chrlí různé seriály, ale tady se sešly dva geniálně zahraný, napsaný, obsazený, tak dále zprodukovaný věci, na který ten divák jenom jako koukal, hltal, těšil se na každý díl. A hlavně, ať už uh, Filip Březina nebo vy, z těch jakoby mladších herců, samozřejmě uh, další taky bez debat, tak vy jste tak přesvědčiví, tak uh, tak jakože kdyby člověk tam byl v tu chvíli, čím to je, že se to takhle povedlo? A není to samozřejmě jenom vámi, ale, ale vůbec celým tím štámem pojetím, e, co si, jak si to vysvětlujete, že v dnešní době, kde se fakt točí velmi rychle a ne vždycky se dbá na tu kvalitu, najednou se tady sešly takovéhle dvě velké bomby. Tak děkujeme. <laughs> a e, rozhodně to je Nějakou symbiozou mezi režijním vedením, mm -hmm. nastavením štábu mm -hmm. a uh, osobností nebo <coughs> nějakou, jako, nějakým přístupem k té profesi mm -hmm. toho samotného herce, mm -hmm. že určitě to není takzvaně jenom o nás protože kdyby nebylo štábu, mm. režisérů a podobně, že my jsme tam teda vidět, jo? No, <laughs> Věci, jako ale slízneme jak ex tu smetanu a za... nebo tu kritiku taky, mm. ale Uh, pokud je souhra s, s režisérem, s režisérkou, a když už člověk to, a ještě je castingový režisér protože a producenti, kteří vlastně vás schválí. To je všechno takové, takové kolečko, takov, tak, takový jako mechanismus, vlastně, který musí pevně držet při sobě a když se všechno dobře sejde, tak uh, potom to vyjde. Ale právě je důležitá uh, odvaha uh, těch nahoře nás obsadit a potom, potom podpora těch všech okolo, kteří při tom natáčení jsou. Vy jste si vyzkoušela zatím různé role i před tou kamerou. Je něco takového, co si říkáte, tohle bych si jednou chtěla zahrát? Byť nějakou mrchu, nějakého blázna nebo naopak někoho romantického? Něco takového, co si říkáte tajně, tak toužíte? Přiznám se, že není, není, protože já se snažím si vlastně ne, klást nějaké cíle hmm. nebo Čekáte na ty cíle, neživit, prostě... neživit si nějaké sny, protože ono to nikdy nezáleží hmm. na mě, jestli hmm. to teda pokud dokud si ne, nenapíšu nějaké monodrama, ano. sama si ho nezrežíruju a někde si ho nezafinancuju a nezahraju, tak uh, nikdy to nezáleží na mě a vlastně čekat na něco, co nepřichází, mám pocit, že uh, a to je ten čas lidský příliš drahý, <laughs> takže, takže vlastně jenom tak chytám příležitosti, tak jak přichází, a, a nechávám si sama překvapit. Ale máte doma scénářistu, producenta. Mm -hmm. To je taky svým způsobem výhoda. anebo nevýhoda? Neslycháte občas od kolegyň, no, tobě se to hraje, když máš doma tohle chlapa, ale ono tak není, že jo? No, právě jsou, jsou tvůrčí dvojice, mm -hmm. které já obdivuju, že vlastně jsou schopní opravdu třeba jako napsat, natočit, zahrát, zrežírovat si spolu nějaké dílo, které je jako bezvadné, že se u toho třeba nerozvedou. Nebo tak. Ale uh, my teda ne, že bychom to se pokoušeli a zjistili jsme, že to nejde. My se o to v současné době ani nepokoušíme, protože vlastně každý máme tu nějak tu svoji cestu rozjetou nebo větou někudy nudy a zatím se naše cesty vůbec nestřetly. My jsme ještě s manželem vůbec na ničem ne nepracovali a uh, samozřejmě uvidíme, jak to bude do budoucna, ale momentálně nám vyhovuje to, že uh, tvoříme uh, takzvané, jako autonomně prostě, mm. že, jsme, že jsme dva uh, tvůrčí jednotlivci a ne, ne nějaké duo nebo, nebo dvojice. A myslím si, že právě jsem vám říkala, že se podporujeme, že si, mm. že si ty věci navzájem čteme, radíme si, pomáháme si, ale uh, spíš... Sp jako spíš je to takové to, že herečky, která žije s režisérem nebo se scénaristou, tak se spíš většinou lidi ptají jako, no, tak co, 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 ti jako doma přihraje, no tak věřte, že nic nepřihraje. Že je to takové jako dvojsečné, že někdy to může být až nepříjemné. Teď vás samozřejmě čekají zase znovu materské povinnosti, ale do té doby můžeme vás ještě v něčem novým vidět, co ještě neznáme, anebo počkáte až po té materské? Ano, tak já nevím přesně kdy, ale hmm. ještě by se měl buď na obrazovkách anebo na streamovací platformě Vojo. Hmm by se měl objevit seriál Mozaika, který jsme natočili během uh, loňského roku, prvního pololetí loňského roku. A to si myslím, že bude taky velký zážitek. A tam máte jakou roli? Pozitivní, negativní? Já si myslím, že pozitivní, ale, ale vzhledem k tomu, že to je rodinný seriál, tak tam vyloženě jako antagonisté moc nejsou. Okay. Tam, tam si ta rodina vystačí sama ve všech, ve všech plusech i mínusech mm -hmm. spolu, tak asi všichni známe různou dynamiku různých rodinných vztahů a moc se na to těším, protože právě ta, ta spolupráce. Ať už s režisérkami nebo nebo s kolegy, byla uh, výjimečná. Mm -hmm. výjimečná, výjimečně dobrá. Takže a, a samozřejmě taky náročná, emočně a podobně. Myslím si, že diváci se mají rozhodně na co těšit a já sama se těším, až to uvidím. Vy jste před deseti lety měla nominaci na Český olva, tak už by to chtělo proměnit. <laughs> <laughs> no, nevím. <laughs> já myslím, že i před těmi deseti lety to bylo trošku omylem, ale. <laughs> no, tak, to si nemyslím. Vy máte taky poměrně známou sestru. Přilenka Daňková je Ale. jak herecká, tak i castingová agentka, která stojí za, i za řadou velmi ano. úspěšných projektů. Herecká agentka, ona herecká. Casting, castingy vlastně ze zásady nedělá. Hmm. Ona je nikdy nedělala, ona A. vlastně se snaží uh, tady nějak. Uh, jak to říct, obrodit nebo kultivovat tu scénu, takže herecký agent by neměl být zároveň castingový mm -hmm. režisér, že vlastně aha, to, aha. to jde trošku proti sobě. Takže sestra, sestra tady je jednou z těch agentek, které razí tady to heslo a. Teď uh, založili se s, s ostatními agenty i hereckou asociaci a asociaci hereckých agentů. Takže vlastně moje sestra je velmi činná v, v tady tom odvětví. Ona zastupuje i vás? Ne, Ona právě na, na základě spolupráce se mnou, ona mě zastupovala na začátku, mm -hmm. tak potom nabrala lidi a vlastně už se tomu začala věnovat. A uh, my jsme si po nějaké době řekli, že vlastně je lepší bavit se doma o rodině, o tom, jak se máme. O blbostech o pr... práci. Ob... no, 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 no. A ne o práci, že vlastně by bylo prýma, uh, abychom byli sestry a ne, ne takzvaně business partnerky. Hmm. je Jevičko tak je skvělá divadelní herečka, máte za sebou hostování v Národním divadle, ve Stavovském divadle i v disku. Uh, teď samozřejmě asi nehrajete, ale až teda miminko povyroste, tak chcete se vrátit i k divad... na divadelní prkna, baví vás to, naplňuje vás to? No, já mám několik inscenací vlastně rozehraných teď, které jsem předala alternacím mm -hmm. na dobu neurčitou. A jestliže potom stále budou na repertoáru, tak bych se do nich ráda aspoň na, na 50%, abychom byli spravedliví, abychom si to nějak podělili, tak bych se do nich ráda vrátila. A je to takové příjemné osvěžení. Nemám, nemám těch představení mnoho, mm. ale uh, o, o to víc je mám ráda a, a o to víc si to užívám, že je to pro mě vždycky takový svátek na tom jevišti. Máte nějaký, nějaký boční zájmy, když nehráte, nestaráte se o rodinu, co vás baví uh, malování? Nějaký takový koníček, který vás naplňuje? No já jsem si teď rozhodla kultivovat nějak svůj koníček. Uvidíme, jak to dopadne, protože opravdu časové, časové možnosti nemám nemám nejlepší, ale třeba k plnění domácích úkolů, ale nastoupila jsem teď na roční rekvalifikační kurz na interiérové designerství. <laughs> Takže uvidíme, jak to půjde, zatím máme za sebou půl roku a, a probíráme vlastně základy stavařiny a podobně a to mě baví. To mě baví vlastně Aha. víc, než ladění třeba polštářků dohromady. Jo, jo. <laughs> Že jako tady ty věci, já jsem jako dítě vyrostla na stavbě. Jak jsem říkala na začátku, my jsme žili v Uherském hradě, a posledně jsme se přestěhovali do toho Vlčinova a stavili jsme baráček své pomocí, takže já jsem k tomu přičichla už tehdy v šesti Takže už víte teď, jak ne a jak ano, díky tomu. No to nikdy nevíte, protože ta technologie a všechno to je stále jako nové a nové a musíte se neustále vzdělávat, jo, ale... Inženýr ze mě už nikdy nebude, to jsem prošvěhla, nějaké pořádné vzdělání tohoto charakteru, jsem e, vystudovaná herečka, což je taky báječný. No, ale uh, asi mě začal chybět nějaký čerstvý vítr v hlavě. Nějaká kreativita jiná než herecká. Uh, ano, ano, hmm. ano, přesně tak. Nějaké občerstvení, takže, zapojení jiných hemisfér, jiných. jiných. Takže až díky svému stavu budete moc, tak jednou manžel přijde domů a místo kuchyně bude koupelna, tak? Nebo jako přehazujete, i máte ty jako jo, záchv, jako... záchvaty, že to jako prohazujete nábytek nebo jo, doplňky? To jo, ale to já jsem měla vždycky. To právě vzhledem k tomu, že uh, jsem do asi roku 2018 žila v podnájmech v Praze, kterých jsem vystřídala asi deset. Mm. Takže já toho stěhování a přes přešoupávání nábytků mám za sebou docela dost. A zařizování byt, bytů vždycky na chvilku. Samozřejmě, že vlastní se zařizuje lépe, mm. než, než podnájem. No, ale, no, prostě mě to baví a... A uvidíme, jestli, jestli se to promění v něco smysluplného, anebo je to prostě jenom koníček, který mě teď zaměstnává hlavou na chvilku. Zase nemám žádné ani očekávání, aby nebyly zklamané. No jasně. Mám přejeme, ať vám koníček vydrží co nejdíl a hlavně, ať se miminko narodí v pořádku, ať je zdravý, šťastný a krásný a vy také. Moc děkuji, že jste přišla a přejeme jen to nejlepší. Já vám děkuji za vaše přání a za pozvání. Děkuji. To byl náš dnešní host. Eva Podzimková. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.